Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's play ze hry Indiana Jones a císařova hrobka a dneska se podíváme do laguny Penglai, kde nás čeká spousta zajímavých věcí a spousta zajímavých střetnutí a dokonce se nebojím tvrdit, že se podíváme i na německou ponorku. Sice ne v dnešním dílu, ale rozhodně v téhle sérii z téhletý laguny, takže toliko k tomu. Vezmeme si tady kyslíkovou lahev, protože prostě víte co, budeme se hodně potápět v téhle části. A tamhle je náš kámoš žralok, což je vždycky strašně pozitivní o nich vědět takhle dopředu, protože když vás překvapí, tak je to docela potom jako... No, přesně. Tref se. To plavání tady je prostě nevymyšlený. Praž ho, Indy, vždyť na to máš. Čím ho můžu praštit? Au. Ale už začíná zavánět průšvihem. Tak, super. Tak, plaveme. Vlastně to plavání tady je úplně teda jako naprd vymyšlený. A už nemám ani kyslík, tyjo. Pryč. Tyjo, tak to bylo těsný. Tak to bylo teda hodně těsný. Nicméně zvládli jsme to. Tak, teda jsme to zvládli, buďme upřímní, nelžeme si do kapsy. Tak a my teď musíme si to vyřídit účet ještě s tamhle tím kámošem. Tady jaksi... Smáď ho, proč nemůžeš smlátit pod vodou? Sakra. Tady musí být nějaký způsob, jak ho smlátit. Proč nemáš u sebe žádnou mačetu nebo něco takového? Dobrá, uděláme to jinak. Zabijeme ho výbuchem. Tak, padáme odsud. Pa-pa-da-pa-pa-pa-da-da. Jo, ten výbuch nezabil? To si nedějte ani srandu. A zabil. Výborně. Vezmeme si ten jeden náboj do kopí, jak je tady napsáno, i když je to ve skutečnosti tohleto, že jo? Harpuna. Kámo, v klidu. To tebe nebylo milý. Už jsem dnes na hladinu. Doufám, že tady bude lékárnička, protože je pro mě životně důležitá. A takhle. Ty brňo, a to můj první průchod byl takový pohodovej, tyjo. To se mám teda na co těšit. Ale hold, jako umělou inteligenci řízený žraloky, ne to. S tím asi nepokecáte, ale ty skoky bych mohl jako trošku ovlivnit, já no. To je pravda. To ale tolik útoků žraloka přežil. Víc než všechny postavy v čelistech, tyjo. A to od prvního do posledního dílu. Tak alespoň si užijete trošku té akce se žraloky. Tadadá, hopity. Haha, výborně. Tak, teďko nás čeká takový skok víry, protože... Tak kdo by byl řekl, že takovouhle štreku přeskočí? No já bych si to netyp teda. Tak teďko moje oblíbená disciplína přeskakování za pomocí... ...je můj revolver. Tak to by bylo. Šups. Tadada papa. Člověk si musí vybírat své souboje, do kterých jít může, do kterých nemůže. Tak, to máme první areál vyčištěn a dobyt.
Teď nás čeká ještě milion dalších. A to včetně infiltrační mise, kde se budeme převlíkat za německého důstojníka. Což bude zhruba takový pěkný odkaz na to. Tak, jsme ve druhé části, která nás dneska čeká. A tady si docela zastřílíme. Surprise! Pitomí je, že všichni náboje z těch, co tady jsou, nebo co na nás tady budou útočit, prostě někam z ničeho z nic zmizí. Bude... Au. Tady nikdo neútočí, tamhle vzadu. Výborně. Tadadá. Tohle kulometu si v téhle misi, nebo no, v téhle sérii úkolů, co nás čeká, užijeme celkem dost, protože pak s ním budeme sestřelovat Luftwaffe. Tak já to tady prošmejdím, protože by se mi hodila lékárnička, nebo alespoň fontánka. Přece jen se životama na tom nejsem moc dobře. V čutoře ještě trošku mám, ale... To je opravdu jenom úplný minimum. To tady fakt nic není. Ach jo. U sebe nemáš aspoň pistoli? Nemáš. Všechny budou se zmlátit. To bude hrůza. Tak. Wow, další super německý komplex věcí a hraček. A opět si budeme hrát s jeřábem, samozřejmě. Indiana Jones totiž se toužil státi býti vždycky jeřábníkem, ale jeho tatínek, doktor, mu to nedovolil, protože mu to přišlo pro něj ponižující, aby jeho syn byl pouhým pilotem jeřábu, nebo ovladatelem jeřábu, nebo nevím, jak se říká těm, co každý den jezdí s jeřábem. Ale Indiana Jones se nedal, kursy stejně udělal a tak díky tomu může řešit spoustu puzzlů na německých základnách. A kdo mi v tomhle nevěří, tak má opravdu velmi, velmi, velmi velké mínus ode mě. Protože tak to přesně bylo a potvrdí, že to bylo jinak, prostě keca. Au. Schodil si mi klobou, kámo. Au. Teda, blondiak umí rozdávat rány. Tak. Ale ty mý životy, ty vypadají fakt bídně teda. Alespoň se můžeme svíst. To je takový pozitivum. Přitáhnu bouchačku. To je pozitivní, že jo? Tak ještě někdo někde. Potřebuji lékárnu. Ale ještě jeden. Kolik nábojů dokážeš ty úplně vyplencat na jednoho blbýho němčoura? To je hrůza. Indy. Měl jsi ho radši zmlátit, bylo by to rychlejší. Poradil jsi si i s ninjou. Ale tady není nic. Ale hold, když nemáte lékárničky, tak musíte střílet. Jdeme zase si hrát s jeřábem, Indiana Jones jeřábníkem. Ano, tam se máme dostat, to je docela příjemný, že vám hra ukáže, co a kam se máte dostat. Takže musíme si zase tamhle zajet pro tuhletu věc.
teď jsem to trošku přejel. Tak. Tak, super. A všimněte si, jak se to doklipne. No, to je chytrá hra. Přesně ví, co jsem chtěl sebrat. Škoda, že můžu sebrat tamhle ten modul obchodní federace. To by bylo nejlepší. Tak tohle vyvezeme úplně nahoru. Tak a takhle sem. A když jsem to hrál poprvé tuhle tu část, jako přípravu, tak jsem vůbec nevěděl, že se dají ty věci zvedat nahoru a dolů. Já myslel, že musím nechat v téhle výšce, protože v té hře nám to nikdo neřekl. Možná nám to napsali v tom tutoriálu, ale to už je tak dávno, že si to nepamatuju. Takže já jsem si s tím nedovedl prostě poradit. Až jednou náhodou jsem prostě už ze steku mačkal náhodná tlačítka a přišel na to, že se dá Indy, takhle se zabiješ. No, naučí se levitovat, ale zase to je taky jako příjemná věc. No a přišel jsem na to, že šipky dělají jako i to, že se můžete s tím jezdit nahoru a dolů. Překvapení. Tak super. A tím jsme se dostali zase o kousek dál, ale to je pro dnešek všechno. Mějte se krásně, skládejte vásně a nechť vás provází síla.